ještě předtím, než začneme cvičit, tak se protáhneme. Vím, že byste chtěli už začít cvičit, ale bohužel to není možné, protože jestli chcete předejít různým zraněním, tak je lepší se protáhnout. Stretching je velice důležitý i po zátěži, protože šlachy i svaly si potřebují odpočinout. A Martino, zapomněla si říct, že jednotlivý cvik trvá od 12 do 20 vteřin a při provádění těch cviků před soutěží je strašně důležitý, aby vás to nebolelo. Musíte si navodit dobrý, příjemný pocit. Tak a jsme připraveni. Schválně, kdo bude první na konci tělocvičny?